Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry FTL Advanced Edition. No, myslím, že opět spějeme k závěru. A jako v minulých sériích původního FTL, tak opět se tak děje zhruba u páté epizody. No, vždycky se zasekneme tady. Jak si můžeme všimnout, tak naše loď na tom není zrovna dobře. Jsme navíc v mlhovině, takže nic nevidíme. Nemáme žádný rakety, takže pořádně nemůžeme bojovat. Palivo nám dochází, přišli jsme o jednoho člena posádky, takže jsme na tom opravdu, ale opravdu hodně blbě. Já potřebuji získat nějaký nový zbraně. Případně vyměnit ty Artemisy za něco, když už nemáme ty rakety. Tyjo, nikdy mi nedošly rakety. Zatím vždycky, co jsem hrál FTL, tak mi nikdy nedošly rakety. Tak nevím, jestli to je speciálka to FTL Advanced Edition nebo co. No, každopádně jdeme dál. Teď to nemá být mlhovina do háje. Já teda do mlhoviny nejdu, já jedu tady horem. Tak, šup. Takže zoltánská loděnice se nachází blízko tady té boje. Takže zoltáni tam na něčem pracují a to je všechno. Takže jsme palivo. Ale pojedeme sem a pak pojedeme sem. Jednu mlhovinu stejně musíme prostě projet. Sakra. Mně se tak nechce. Nemám palivo. Dochází palivo. To je jenom ten scout automatický. To je docela snadný cíl. Výborně. Pojďme ho. O! Snadný cíl a je pěkně nechutně vyzbrojený a je neviditelný. Si dělá srandu. Teď nemůže být neviditelný pořád, ne? Počkej, co je? Proč nemůžu? Danger, co je jaký danger? Nebíla. Proč se mi nenabíjejí zbraně? Co se to děje? Nemá nějaký. Ty bláho. Ty bláho, to bude bolet. Jo. kde tam půjde? Jarda tam půjde. Ty můžeš opravovat. Všichni máme, a nemáme ten... Máme drona, no, ale nemáme systémy pro drony, to je opravdu skvělý. Jo, mi ještě opravovat. Pepan. Pepan je tady u motorů, ale to mi klesne evasion, že jo. Okolik mi to klesne? O 5%, no to nevadí, ale bude to rychle opravený aspoň. Rychle šup. A. Ne, ještě počkáme. To přežijeme. Au. Neviditelnost. Co se děje? Někdo umírá? Franta umírá. Proč Franta umírá? To nás minulo, skvěle. Tak. Aktivovat. To jsem si říkal, že to bude pohoda. Zase se zneviditelnil. Jo, a to jeho zneviditelnění mě ruší nabíjení laseru. To je fakt skvělý. To je fakt parádní. To je bomba. Rychle to zaměřit. Neviditelnost nemůžu. A opravte ty štíty, sakryš. Ještě tam opravit rychle. Ještě, že nemají to. Že mě nemůžou obsadit. Dveře. Ty lasery teda moc nefungovaly. Už to máte opravený. Pepa vylevlil, tak rychle běž toto. Sakra, bomba. Můžeme neviditelnost. To rychle načasujeme, abychom... Jo, no, to zaměř to dobrý. Abychom se vyhnuli všem těm jeho zbraním. Co máš? To chytíš, to je v pohodě. A zásah, vyřadili jsme mu další zbraň. Teď je neviditelný teda, takže to
Se mi zase nenabíjí. Co je, bomba někde? Zase na štítech. Oh, ale ty se běž vyléčit, protože... No tak šup, běž se... Aha. To bych taky musel mačkat správný tlačítko. Chaos panuje na naší lodi, chaos, zmužte se, slečinky, Doufám, že tam není požár, by bylo nemilé. Zaměř zbraňové systémy. Běž to, kde je zase ta bomba? Aha, tamhle. Tak doufám, no i kdyby mi tam hořelo, tak já mám ten systém proti požárům, tak ten by to měl uhasit snad. Ježíš, on to mine všechno. To je neuvěřitelný. Ty blál, to má fakt štěstí teda. Já už se mu všechno vrátilo, takže aktivujeme, ale výborně, aktivujeme blízko neviditelnost. To je na C-čku, jo, tak jo. Tak jsme se oba zneviditelnili a je nám to předplatný. Hele, Pepa, neběž to spravit. Ty tady zůstaň, tak. On má delší tu neviditelnost, ten šmej. Ne, rychle oprav podporu života, nebo tady všichni chcípneme nechutnou smrtí. Udusíme se a vypoulí se nám očička. Tak, výborně. Pepan to tady všechno musí opravovat, chudák. Tak mu znič ty zbraňový systémy už. Jo, výborně. No, výborně, no, máme tři paliva, takže jestli tohle přežijeme, tak a nejdeme do třech skoků v obchod, tak jsme v háji teda. Zničím to. Jo, mu to dává čas to opravit, ty systémy, to je taky pěkná kulišárna, teda tenhle. Ten systém, co on má, co to je vůbec? Cloaking manage. Your weapon cannot charge and the enemy is increased. A moje to je taky to samý, že nemůže... Jo, moje taky neviditelnost funguje tímhle způsobem. No jo, ale to už mě snad moc netrápí, protože teď ho zničím. Teď budeš zničen automatický drone. Scoute, nebo co si zač. Paul! Jo, vítězství! Ty bláho. Máme tři paliva, jo, dvě rakety, jo, a 41 skrepů, paráda, výborně, výborně, trochu jsme se zmátořili, snad nám to bude ještě na chvilku stačit. Všechno to opravte. Širaj sem, Franta sem, vyléčit, tak šup, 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 pak vás pošlu zpátky na stanoviště. Paráda, tak. Chci něco... Upgradeovat nebo to... Počkej, nemám ty štíty upgradenutý? Nemám, to by stálo stovku, vlastně jsem nad tím přemýšlel, ale no... Já potřebuji počkat na obchod. Tam to nějak... pořešit, jestli budou mít zbraně, tak možná nějakou zbraň koupit a jestli budou mít rakety, tak rakety, nevím, ještě... obchod, jsme zachráněni. Jsme zachráněni. Spása. Takže... Nebudu opravovat všechno. Nechci opravovat všechno. Spravíme takhle. Mají zbraně. Nemají zbraně, mají drony. A mají... Co mají? Mají drone control. Že bych si koupil... No, na to nemám, ale... Jsem si říkal, že bych si koupil drone control... Systémy, no to bych musel jeden systém ale vyhodit. Stealth weapons. Prevents your all weapon fire from disrupting your cloak, allowing you to shoot at... Aha, a to je výborný. To mi vlastně umožňuje střílet, i když jsem zneviditelněn, což se dobře hodí k mému... systému na zneviditelňování. No, potřebujeme takhle, potřebujeme palivo, jako jinak se nehneme. Tak, a teď otázka. Koupíme si drone control za 85.
No. Co s tím? Co s drone kontrolem? Máme tohodle opravářskýho drona. To nevím, to bych si spíš vybral nějaký to kombat. Ten je dobrý, ten kombat docela. Antipersonal taky není špatný. Ten by byl dobrý na boj s nějakýma potvorama, kdyby nás obsadili, což... No, nemáme ani volnou power, že jo? Takže kdybych si koupil drone control za 85, tak mi zbyde kolik? 23 skrepu. Na kombat drona nebude, 23, ale bych prodal 23 a 15 je 38 a stále nemám dost. Měl bych maximálně na antipersonal drona. A... A... To je málo. Napad. Klonovací zařízení. On mi naklonuje posádku. Nebudu to kupovat. Mind control. Jako dokážu si představit, že se některá hra dá kompletně postavit na těch dronech. To by bylo fajn, že já nemám prachy prostě. A i kdybych měl prachy na toho drona, pak tak nemám prachy... Ne, na tohle. Nemám prachy na tohle. Potřebuji dalších 50. No, tak... Tady nemůžu... Koupíme rakety. Tak, zůstaneme u tohohle. Ještě si trochu opravíme loď, koupíme palivo. Ještě, tak. A jedem dál. Kašlem na to, jedem dál skočit. Pojďme nahoru. Mohl by se nabít tady zbraně. Ha, výborně, takže... Mají teleportovací zařízení. Co mají ještě zajímavého? Nic. By mě zajímalo, jestli když... Já nemám dost energie! Zrada. Jak nemám? Aha, nemám. Do prkínka! Nemůžu snížit někde... Nemůžu někde snížit. Někoho teleportovali? Parchanti, někoho teleportovali, co? A, ah, na ten. No já nemůžu... To jsme docela dobře tady pohnojili, protože já nemám dostatek energie, abych nabil rakety. A... A to nefunguje tady v boji zrovna, že jo? Že bych... A je, už na mě jdou, už na mě jdou. Pepane, budeš bojovat? Ne, pojď sem. A ty do nich taky půjdeš. Až začnou Tyhle, ty mají výzbroj. Tohle nepřežijem, hoši. Tohle vypadá blbě. Tak. Nabijem si teda, už co to je? Do prčic! Musíš to opravit, nebo chcípneme! Požár! Někdo mi tady umírá a rychle se běž vyléčit. Ty se běž taky vyléčit, než umřeš. Co to je zase tohle? Artemis pal na jejich zbraně. Tady. No, bojujte na ošetřovně, tam se bojuje nejlíp. Pál na zbraně, vypálíme všechny rakety na zbraně. Ježiš, co to je? To lítá, to hází nějaký odpad na mě, nebo co to je? Tak, a rychle šíní zpátky na pozice. Pepan je co? Pepan je zbraně. Já si furt nepamatuju, co dělá. Pepan je od motorů. Běž opravovat teda, ty běž zpátky řídit.
zbraně ještě poškodit. Ty asi vystřílím zase všechny rakety. A zneviditelníme se. Archanti. Tak, a máte to. Běž na štíty, ty běž zpátky k motorům. Výborně. Zbraně jsou trochu vyřazeny. Ještě bych je mohl vyřadit štíty a pak přebít na lasery. Uvidíme, jak to bude fungovat. A došly mi rakety, skvěle. Ne, já jsem vůl. Já jsem jim zřídil podporu života. Ne, štíty. Ach jo. Zkusím ještě vyřadit ty zbraně. Aspoň ten třetí laser se trefí. Jo, trefil se výborně. No, akorát se asi neudusej, no, to je škoda. A za chvilku pro jistotu budeme moc skočit. Jo, zásah zase na zbraně. Trefujeme se, máme docela štěstí. Můžeme se zase zneviditelnit. Tak se zneviditelníme pro jistotu. Oni nebudou moc střílet. A sakra, minul jsem. Sakriš, oni to opravej určitě, brzo. Co to bylo? Franta se zlepšil v řízení. Ne, v motorech. Máme zkušenou posádku, ale je to jedno, protože zemřeme asi. A zdávají se. Sraby. A, ano, vaše loď je překvapivě dobře vyzbrojena. No to teda je. Bez raket, bez paliva. Bez štítů, bez ničeho. A nabízí nám 6 paliva, 6 raket a 25 skrepů. To vezmem. Teda jako, sorry, nebudu se hádat. Ah, ty bláho, to bylo zase něco. To jsou taky nervy vždycky, to je hrozný. Všichni se... Jo, hlavně, že jsem tam teda poslal to všechny. Kromě toho jediného, který tam musí jít teda. A tak. Tak, šup. Máme 6 raket, to je paráda. Tak jo, můžeme skočit, jump. A další obchod! Tak rychle do obchodu. Nebudem se zdržovat nikde jinde. Rychle do obchodu. Ty bláho, to nám tady štěstě napřeje trochu. Máme bomb, máme to, máme. Jo, Iron Blast, ten ničí štíty. Ten ničí systémy. Aha, ten ničí systémy. Sakra, a neničí štíty? A mám pocit, že ničí štíty trochu. A tady máme druhou stránku. Shield Charge Booster. Ne, ovčí štíty ne, lodní štíty, Richard. Jo, takže to zrychlí znovu nabíjení štítu o 15%, to je fajn, ale 45 skrepů teda opravdu ne. Scannery, sorry, ale ne. Oh, wow. Čekaj, můžu já prodat posádku? Můžu. Že bych prodal posádku, vyměnil třeba za někoho novýho, tady. Bumfy M, tak nějaký rapper. Jo, jmenuji se Bumfy M. Štíty, hele, ale naše posádka je fakt dobrá, jako. 10 evasion, wow. Nevím, jinak ne. A co mají za systémy? Backup baterii? Provides power boost to your reactor upgrading. Aha, takže to je jakoby záložní energie na 30 sekund, mi to dává tu energii. To je zajímavý. No já potřebuju Ion Blast, určitě. Když si koupím Ion Blast, tak budu potřebovat, kolik to vyžaduje. Jednu energii, to je skvělý. Protože to budu moct prohazovat s raketama třeba. Zatím nebudu kupovat plnou. Ty body do toho reaktoru. Ale koupíme Ion Blast. Tak. Smart bomba, ta opět ta vyžaduje to, že jo. Vyžaduje rakety. Jasně. Já bych spíš potřeboval něco, co nevyžaduje rakety. Tak. Trochu to opravíme, ale ještě prvé teda loď. Musíme tohle koupit. To nám dá jeden bodík navíc. Tak.
To můžeme dát tady do Iron Blastu a případně to pak přepínat na ty rakety. To je výborně. To se nabíjí poměrně rychle. Tak a obchod. A ještě jsem to chtěl teda trochu upravit. Takhle a koupíme ještě nějaký dvě raketky. Jedno palivo pro jistotu. Protože mi nám skoro docházelo, to se mi nestalo ještě. No. A to si necháme ten scrap zatím. Tak, výborně. Já myslím, že jsme ready. Ono by se to mělo trošku opravit ještě. Ta loď teďka tím skokem. Dobrý, tak jo. Uvolání o pomoc, tak ty jsou většinou docela nebezpečný volání o pomoc. Co nás čeká? Cože? Ne. Jsem říkal, že to je past. Lá, tři štíty. Proč? Konečně se vyzbrojím, abych se mohl potýkat s dvouma štítama a mají teleporter. Proč? Zapauzovat rychle. By mě zajímalo, co se stane, když zneviditelním loď při jejich teleportaci, jestli se teleportují jako do prostoru někam do vesmíru a zemřou, anebo jestli to na to nemá vliv. No zkusíme to. Zkusíme to a zkusíme, ještě co zkusíme? Zkusíme, na co zautočíme. Že bych vyzkoušel ten Ion Blast. Mají tři zbraně. Rakety mají, lasery mají a pak něco, co nepoznávám. Potřebujeme vyřadit jejich zbraně. Tak jo, počkej, oni budou určitě teďka, necháme si ten Ion Blast a uvidíme, co to udělá, jestli to vyřadí štít, to nevyřadí štít, možná tak o jeden bodík. Budou teleportovat? Teleportujou, že jo? Jo, tak se zneviditelníme. No, tak nám to bylo k ničemu. Protože se nám tady objevila kobylka. Sakra, ty jsou hardcore. Ničej nám podporu života, no tak to ne. To teda ne. No, tak teda Pepan to schytává nechutně moc. Zůstaň tady. A běžte tam. Že by tele... sakra, jsem zapomněl střílet. Nevadí, počká, zkusíme vyřadit... No to vyřazuje systémy, že zkusíme lasery. Jestli všechny tři zasáhnou. A! Sakra, nestihlo to. No to pomalu to letí strašně. Ten Ion Blast. Rychle odejdi. A ty taky odejdi. Vyléčit se. Sakra! Zničili nám všechno. Tady nám uniká vzduch. Tady nám vyřadili podporu života. Víš to, no on to nemůže jít opravit, protože by zemřel. Tak, ty tady zůstaň. A hlavně by mi přestali, ne, nepřestali by se mi nabíjet zbraně vlastně. Tak to nefunguje. Musí to tam někdo jít opravit. Pepan umí opravovat. Teď by se mi docela hodil ten robot, co? Já teď dám tady ještě hoří ke všemu, no tak to je skvělý. A teď mi tady ještě zachytili Pepana, jak opravuje systémy. Běž to taky opravovat rychle, ty štíty do prčic, nebo zemřeme všichni. To zemřeme asi tak jako tak. Rychle uteč na ošetřovnu. Ne, zbraňový systémy ne. To ne, ty mi ničit nebudete. Ježišmarja, jak dozemřel? Pepo! Ne. Proč? Jo, dobrý, zabili jsme je všechny. Kdo má nejlepší opravy? Franta. Franta umí líp opravovat. Běž to rychle opravit. Nebo jsme v hajslu.
naprostém a totálním hajslu. A proč se to zase minulo? Běž mu to pomoct opravit. Nebo je s náma amen. Je s náma amen tak jako tak. A opravdu FTL teda. Hra těžce nelítostná. Já dolej tam, teď jim vyřadil zbraně až teď. A ještě se teleportovali další dva. Mr. Buga a Jose. Hej, já jsem Jose, já jsem z Mexika. No, tak. Pánové, bylo víc tí, ale asi jdeme. Chtěl jsem říct ke dnu, ale tady není moře, tak je po nás. A pojďte aspoň všichni pohromadě zemřít. No, nemůžeme se tam, nevejdeme se tam. Sakra. Teda se 47, to byl dobrý ročník. Dobrý, no. Tak. Wow. OK. To bylo něco. Hele, ale máme víc bodů než minule z těch let's playů. Lepšíme se. Za další takový 2-3 série to bude úplně nejlepší. To možná dohrajeme. Ty bláho. Prozkoumali jsme nejvíc míst. Měli jsme nejvíc skrepů. Najmuli jsme nejvíc posádky. Oprav. Pepan byl nejlepší opravář. Jarda nejlepší pilot. Skoků. Jasně. Ty bláho. Tak jo, no. Nic se nám velký pocit neodemklo. Možná jenom tady něco. A to jenom taky ten začátečnický, ten z pátého sektoru, ten achievement. No, tak jo. My many. Tak jo. To bylo FTL Advanced. To bylo FTL Advanced a já myslím, že si dáme zase od FTL na chvíli pauzu. Možná na delší chvíli. A podíváme se na něco jiného. Podíváme se na jinou hru. Už mám nějakou hru vyhlídnutou. Už jsem ji hrál. Ještě si ji budu muset chvilku zahrát. Abych nelamil jako tady. Což samozřejmě opět nastane. Tomu se nevyhnu, ale to nevadí. To je součást toho všeho. Procesu tady v těch let's playích. Neřeknu vám ale samozřejmě, o jakou hru se jedná. To bude překvapení. Možná bude nějaký vlog o něčem, co bude následovat na kanále, jaký další videa, hry se budou hrát, jak to bude teďka s nahráváním, protože možná se budu muset trošku omezit to nahrávání, časových důvodů, nebude tolik času teďka. Tak no, uvidíme, jak to všechno bude, to ještě jenom předbíhám. No, každopádně vám děkuju za pozornost, všem těm, kteří to vydrželi tady se mnou z FTL až do konce a neumlátili se vozeď nad tím hrozným let's playem, co jsem předváděl, a uvidíme se příště u nějaké další hry nebo u dalších videí. Tak jo, ještě jednou díky a čau.